Já považuji STV Group za jednu z nejúspěšnějších firem v České republice. Určitě máme na co být hrdí a máme být i hrdí na to, že opravdu s touto společností prakticky od prvních minut války na Ukrajině náš rezort spolupracoval na tom, aby se dovážela ta vojenská technika. Bohužel nezůstáváme pouze u války na Ukrajině, jak víte, od minulého týdne ten konflikt na Blízkém východě a v Izraeli znamenal i to, že jsme byli osloveni, a tady bych opět chtěla vyzdvihnout STV Group, a v brzkých dnech se do Izraele dodá 3000 plátů na vesty. Já bych samozřejmě za toto chtěla obrovsky poděkovat a je fajn, že vždycky STV Group stojí na té správné straně a s naším rezortem ta spolupráce probíhá dobře. Jsem strašně moc ráda, že vlastně PBSK je první firma, kterou já můžu navštívit poté, co vláda rozhodla o pořízení letounů supersoniků F-35, protože právě PBSK je jedna z těch firm, kde už dopředu je vyjednaná průmyslová spolupráce ze společností Lockheed Martin a ze společností Pratt & Whitney. Takže já opravdu před pány smekám, že dokázali budovat prosperující podnik, konkurenceschopný vlastně v tom světovém měřítku.